čeho jsme to dávali na život? U Jodních S, je tam nějaký klavírek úplně. Odkud? Kde? Nějaký klavírek, nějaký takový, jak měl teď. Tak dej do toho Jamieku teď. Jamie? Od S? To bylo od T. Tak od S. A počuň na E? Od S. Tak já si zapnu ten. Alion One a dám tam jazz piano. Odáčka, co? Cože? Odáčka. Čo? Něčím takovým bychom mohli začít v tom volnozu. Já jsem to nepochopil.